Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Kořen. Vladimíra Kořena nejspíš asi znáte ze Zázraků přírody, ale on je takový taky hyperaktivní. Dneska je to tady plný takových hyperaktivních chlapů. On je taky hyperaktivní, protože byl starostou města Říčan. Tak a k tomu jsou právě ty dary. Jeden z velkých úspěchů říčanské známky. Strašně drahý, protože jich je jenom 2000. Je to takový říčanský Mauricius. Pak je tady kniha Počkejte, o říčanský... co jsou říčanský známky? Tohle, to se dá normálně nalepit na dopisy, ale rozhodně to nedělejte, protože tohle už je unikát, který jen tak nikdo nemá. To se dá sundat z toho? Dá, nesundavejte to. Dobře, mě jde o to. Přijdete o spoustu peněz, ne, nedělejte to. No o kolik tak asi jako? Ty jo, hele, zkuste na aukru. Na aukru, jo? No, neodlepujte. Mně jde o to, jestli to fakt jde odlepit. Ne to odlepit. A když to dáte na dopis, tak to normálně... Kdyby byli kazoví, že bych si řekl o jiný. Fakt, jo, no tak děkuju, no. To je krásně, to doma prostě. Je tam knížka o říčanských starostech, začíná to roku 1605. No, tak já jsem na stránce 88, kdybyste hledal. No a potom jsem přinesl tohle, a to jsou lístky na vaše podpisy, potřebu jich já myslel, 620. Já myslel, jsou to pro osmouce, ne. No a taky učitel, ještě taky hyperaktivní. No. Vy teďka už starostu neděláte rok? Ne, tak, no. No, od roku 20. Od roku 20 a zas učíte, že jo? No. A do toho vaše paní je, prosím vás, taková šachová velmistrině. Hmm. To mně přijde úplně jako dobrodružný mít ženu šachistku. No, to je. Jo, protože to jako člověku budí i takový respekt, že něco říká, teď na ní vidí, jak ona to promýšlí. A on je to zvláštní druh takového systematického myšlení, který člověk má od Boha, nebo ho nemá, že? No a ona vidí prostě na 9 tahů dopředu, prostě nic nejde. Ona to všechno Ale propočítá. Zas by mě to zároveň pudilo k tomu zkusit některé tahy, že bych řekl, na to si s šachama krátká. Dobrý nápad. No, ale může to být riskantní. Jenomže já s ní ty šachy i hraju. Vyhrál jsem jednu jedinou partii, a to tu první v životě. A pak jsme jich sehráli asi 3000 a skončilo to tím, kdy mě řekla, víš, ale ty nejseš vůbec inspirativní. Jakože nevymyslím nic. Myslela u těch šachů. No, já nevím, jestli v životě. No počkejte, děláte ten pořád Zázraky přírody, který je ohromně oblíbený a leta sledovaný a tak dále. Ale to taky je zápřah to chystat, ne? Zápřah to je, já bych potřeboval nějaký ty podpisy. No tak já budu podpisovat, vy mluvte, můžu tam psát své jméno, jo? Jo, 620krát a oni mě potom budou se učit fyziku a přírodopis. A to je pro vaši třídu, jo? To je pro 8C, no, to jsou takový talenti. Aha. No, ale Zázraky přírody jsou samozřejmě zápřah, ale my natočíme tak 12-13 dílů do roka, tak je to vždycky taková kvartální práce. Ale je to hezký, protože si tam vyzkouším spoustu věcí, takových těch dobrodružství. No to vy rád zkoušíte, no, že jo? Ale já na hraně života a smrti. Ne, oni vás potápěli s autem. Ano. Vy jste byl v autě a oni vás potápěli do vody. Přesně tak. A zkoušeli jsme ty fyzikální principy, které tam fungují. To znamená, když v tom autě máte vzduch, tak neotevřete v té vodě. Ano, má dveře. Se počkat, až se vyrovnají. A se to celý... To si představuju, jak se ponořím s autem, kam si klid, Honzo. Vyrovnají se tlaky a jdu domů. Ale jenomže ono, když se to auto jako nahne, tak teďka najednou se tam začne jak na Titaniku hrnout ta voda. No. Jo, a teďka se tam se nadechnete, čekáte, až se to zaplní a teďka šáhnete na ty dveře a oni nejdou otevřít. Nic, no tam je voda venku. No, no, ale už by to mělo jít otevřít. Jo, čili zavolat nahoru, prosím vás. Co se to děje? Ne, my jsme tam měli nějaký samozřejmě nouzové řešení a měli jsme tam potapiče a měli jsme domluvený signál takový, jako, že jde okr. A teďka já do toho okýnka na toho potapiče, že mě není dobře a on odplaval. On odplaval.
No ježiš, tak je moje blbě, já odplaval. No, pak já jsem teda použil to naše nouzové zařízení, že jsem se jako nadechl z té automatiky a tam člověk musí jako nejdřív vydechnout. No. No a jak nemáte masku, tak já jsem dostal prostě spoustu bublinek, zakuckal jsem se, šly na mě mrákoty, už jsem byl tak nějak jako napůl v panice děsivý. No. No a najednou se otevřely dveře a já jsem vytek na hladinu. Já jsem to absolutně nechápal, tak mě to jako ze záznamu pustili. Ten potapič vyplaval nahoru, začal řvát, jsou zablokované dveře, to tam byla taková jako popruha, tak mě tím jeřábem zase vytáhli úplně nahoru, jako zpátky. No, vyplaval jsem, vydejchal jsem se a režisér řekl, hele, mně se to nelíbilo. Dáme to ještě jednou. Ne, tohle by bylo, kdybyste se udusil v tom autě, který už byl vytažený z té vody. No tam člověk utopil, byl jako v tom akvárku, utoplý vody a no, no. Utopený kořen. A... No ale pořád. Pěkný. Slyšel jsi to, s kořenem se utopil, jo. Ale, no ne, tak to, ono, vy ve spojení s autem jsem koukal, to je kapitola sama pro sebe, teda promiňte, to je jako zvláštní příběh, co vy máte. Mm. Protože dokonce v Říčanech prý jedný křižovatce říkají po vás. Tak no, taková zatáčka tam je, tam jsem asi dvakrát, třikrát, no, ale... Ale říkají Kořenová jako křižovatka, no, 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 jo? No, ale tak já nevím, to by takových míst mohlo být, že jo? No, já těch autonehod už mám 640. Vy máte 640 autonehod? Poslední, teďka 19. Dejte mi vždycky SMS-ku, prosím. Když někam jedete. A já už to i tuším, že to přijde. Jo, no, no. Jako cítíte to, dneska bude to, bourák. Jo, a dětem třeba řeknu, helejte, tady něco nehraje. Já prostě jedu a přede mnou auto silniční údržby, tam necky s asfaltem, lopata, no. Všechno vypadne. Přímo před to mý auto. Jste, to jak to popisujete, to padají gumy, takhle ty asfalt. No. Takže jakmile vás uvidím za sebou, tak rychle... Přesně tak. A už se vyznám. Už no. Prostě vím, že když nabouráte do Audiny A6, no. V rychlosti stačí 40 km, tak zlomíte vejfuk. Jo. A škoda je za nějakých 120 tisíc. No ne, ale počkejte, třeba v těch Říčanech na té křižovatce, tak co tam bylo ta příčina těch bouraček? Tam je taková zajímavá mes. A já pozoruju tu mes, jestli tam je nějaký život. Jo. Jestli to žije. Jo. Příroda. Aha. A za chvíli... Srnka. Jo. Auto. Tak to je pěkný a pak prázdno do někoho. Jo. No ne, tak ono, když jako... A to, když jste dělal starostu, to muselo být taky ohromně zajímavý, ne? Hmm. Jak dlouho jste to dělal? 10 let, přesně. 10 let? Hmm. To je dlouho. A Říčany jsou docela velký. Říčany 16,5 tisíce, rozpočet no. Teďka přes miliardu, takže jako... To je docela jako cvrkot, ne? A tam je spousta lidí z Prahy přistěhovali, že jo? No jasně, jasně. My jsme městem s nejvyšší kvalitou života v České republice, tak to láká. Vy jste město s nejlepší kvalitou života. A jak se to mění? To jste se usnesli na schůzi, nebo co? Hele, dělá to auditorská firma a má takovou metodiku pro celý svět. Jo, kolik to stojí? A... Hele, mě to taky zaskočilo. Nic? No. A normálně, hele, nás vyhodnotili touhle metodikou a už 4 roky po sobě. Jo. Prosím vás, a čím jste jako šli tak nahoru? Co tam máte tak dobrýho? Dobrý lidi. Prosím vás, já, to má blbej název, to se má jmenovat Betlem, hele. No ale vy se ještě pořád účastníte těchto objevů, to je jako pořád vaše hobby, jako jste popisoval to s tím autem? Hele, no jasně, jo. Jasně. A co jste dělal naposled? Hele, teďka jsme byli na horách v Krkonoších, tak nás hledali záchranářští psi. A vy jste byli schovaný jako? Jsme s Marošem nás zakopali a měli nás najít a našli. A vy máte, vy rád jste takový pozici perspektivně nebo potenciálně mrtvýho vlastně. Buď se potápíte s tím, že se uvidí, jestli se dostanete ven, tady se čeká, jestli vás objeví. Co tomu říká paní šachistka? Hele, ona je chytrá. Jo, to věřím. Ona se neptá dopředu, co se bude točit. Jo. Jo, ona prostě si vyloučí ten stres, tu obavu. Dospěla prostě k tomu, že
tyhle tahy počítat nebude. Nebude. No co jí zbývá taky, že? Tak, no. A pak se vždycky ráda na mě usměje, že se vrátím. Jo, to je pravda, že si trošku zvednete cenu, že jste se jaksi vrátil z riskantního podniku. Ale ona taky učila, ne? Nebo učí? Jo, teďka teď my máme miminko, takže ona učí našeho synka teďka. A vy máte čtvrtý dítě, ne? Čtvrtý. No. Vy jste ve všem ohromně produktivní. Tak tahle část života mě taky baví. Tak. Ne, tak hlavně, že se vám daří. Jo, no. jde. A tam to jsou holky dvě, ne? A mám dvě dcery. Ty už jsou sedí větší. Tady v publiku, mám tady 21-letou a 18-letou. Velmi povedli, dceru. No. Taky se mě povedl syn, tomu je 14 let. No. To je takový náš lamač ženských srdcí. No. A potom mám to miminko, tomu je roka a půl. No tak aspoň mají děti něco na hraní. No. Jo. Je to taková jako přirozená antikoncepce v tomhle věku. Jo, že vidějí, co to je za starost. Vidějí a nepřebalujou. Prosím vás, dneska přebalování je legrace, ne? Není. To jim vysvětlete. Jak na něj jsou ty plený suchý zipy a jdu? Ale smrdí. Já vím, ale my dávali do kbelíku a dělali takhle a plavali ovna všude. To jako, to vyžadovalo opravdu lásku těm dětem. Že jste nemohli dejchat, ale miluju tě, brhoučku. Dneska quick. No. Je to pravda. No, ale tak to všechno, co děláte i s tou školou, a co tam učíte? Přírodopis a fyziku. No, to je vaše. Hm? To také blízký. A taky informatiku se zaměřením na mediální výchovu. Aha. A vy jste jako moderní pedagog už? To znamená co? No, že neučíte takový ten Rakousko-Uhersko, aby se ty děti mučili tím, co se všechno mají naučit za recitace, že máte takový moderní přístup. Já se snažím jako dělat jim to tak jako příjemný, aby je to bavilo a motivovat je třeba podpisem Jana Krause. To je dobré. Je vidět, že jste moderní. Chtěl jako připomenout, jo, že ještě nemáte podepsáno. To je vidět, že jste moderní. A taky s IT a s tímhle nemáte problém, to říkáte, že učíte vlastně taky, nebo IT no, a mediální výchovu spíš. Mediální výchovu. Je to informatika, ale mediální výchova. No, takže... Píš, aby rozuměli těm zprávám. To končí všechno. To se dá naučit. To píšou roboti no, už. Aby byli takový jako kritický, no. Známkový sešítek města Říčany, to byla vaše iniciativa? No jasně. A co tomu říkali občané Říčan? Byli nadšený. Jo, oba dva, jo? 16,5. No ty, který si to koupili. Protože, jako, a to jsou ještě jako kresby říčanských malířů, umělců. Já to vidím tady, no. Na téma Říčany, no. Tak... Ale to je hezký, musím říct. No. A vy bydlíte v Říčanech? Bydlím, no. Nebo já jsem přemýšlel o podobizně. Že ale pak vydal jsem si svojího. Říkal, že ty krajinky budou lepší. Jo, legrace si nechte na pozdě. Když je to samolepicí, tak to tolik nevadí. Horší je, když to je volizovací, no. No, ty volizovací to ne. To... A tohle už není volizovací. Ne, to... Samolepka. A je to dobrý. Kdyby v Říčanech říkali, toho volizovat nebudu no. Zezadu. To by říkali určitě. To by říkali, anebo by říkali, volí sem dva kořeny a je mi blbě teďko. No, ale tak je to obdivuhodný a i ten pořad, jak je oblíbený a jak dlouho to děláte. Kolik je to let? Je to od roku 2008 jsme začali. No, to je obdivuhodný. No. Zdá se, že kromě toho řízení děláte všechno dobře. Teda řízení auta. No, já nevím. Zvažte to. Že byste přestal. Kazí vám to kredit. Je to jediný, co se vám tak úplně nedaří. Hele, to je hodně silný apel. Je. Já si to vezmu k srdci. Vladimír Kořen! Děkuji. Pardon, to je určitě městská tuška, ne? Tadlensta je ministerstva životního prostředí. No, tak mi dejte. Tak je vaše. No, díky. Já vám pak ukážu, kolik platím daně. No a...
ty budou mít radost.